Ve velkém stylu si obyvatelé obce Křešice na Litoměřicku připomněli 20 let od ničivých povodní. Tehdy, v srpnu roku 2002, zaplavila řeka Labe nejen samotnou obci, ale také její místní části. Svůj domov musela narychlo opustit tisícovka lidí. Pod vodou skončily silnice, pole, studny i oba křešické kostely. Na Litoměřicku platil nouzový stav, ale to stále nebylo to nejhorší. To přišlo až po opadu vody. Několik domů muselo být zbouráno, výše škod se jen v obci vyšplhala na 300 milionů korun. Povodeň z roku 2002 se do historie obce zapsala jako ta nejhorší. Dnes, po 20 letech, už se na velkou vodu jen vzpomíná. Ale akce s názvem Křešice dříve a dnes nebyla jen o povodni. Obec Křešice si dále připomíná výročí 965 let od první písemné zmínky o obci a dále výročí 145 let od založení sboru dobrovolných hasičů v Křešicích, kteří se opravdu významnou měrou podíleli na zvládnutí povodní zde v Křešicích a v místních částech Nučnice a Třeboutice. Akci, kterou si nenechali ujít stovky místních lidí, ale i návštěvníků Křešic, přichystala obec ve spolupráci s dobrovolnými hasiči. Slavnostního úvodu se ujal starosta obce Michal Mančal, který na úvod ocenil významné osobnosti, které se zapsaly do dějin Křešic. Jako první si záslužnou medaili převzal za dlouhodobý přínos obci zdejší farář, pan Jaroslav Stříž. Oceněna byla také bývalá starostka obce, která stála ve vedení v době povodní, Ludmila Juříková. Obec nezapomněla ani na knihovnici Vladimíru Linhartovou nebo dlouholetého ředitele základní školy Adolfa Škardu. Své členy za dlouholetou činnost odměnil také místní sbor dobrovolných hasičů, který si přidal na svůj prapor novou stuhu. A pochlubil se i starosta obce modrou stuhou, kterou získali Křešice v soutěži Vesnice roku 2022. A teď si držte klobouky, protože nachystaný program byl po celé odpoledne pořádně nabitý. Zájemci se mohli vrátit do minulosti na malém jarmarku řemesel a místních výrobků. Na pódiu hrála kapela Áda Škarda Band a děti bavil zábavný klaun. Ty odvážnější pak určitě zlákali místní dobráci, kteří nachystali adrenalinovou jízdu na člunu. Dobrovolní hasiči z Křešic přišli se svým člunem a na pomoc jim přišli kolegové z Hrobců. Vozíme je po Labi, taková okružná zábavní plavba. Kdo se chtěl chvíli vrátit do historie, mohl si prohlédnout fotografie nejen z povodní. K dispozici byly také kalendáře na rok 2023 a kdo se chtěl zase trošičku projít, mohl zajít na komentovanou prohlídku do kostela Nejsvětější Trojice v Zahořanech. S velkým zájmem se setkala i prohlídka základní a mateřské školy v Křešicích, která také o povodni skončila pod vodou. Do školy se tehdy jezdilo na lodičkách. Tehdy byla situace pro školu velice vážná i z toho důvodu, že hodně dětí odešlo do jiných škol, z toho důvodu, že tady prostě se nebylo možné vyučovat téměř rok, než se to dalo dohromady. Když si představíte, že vedle školy stál vlastně domeček pro pana řídícího, který opravdu spadl kvůli té povodni, tak tady opravdu to nebylo vůbec možné dát dohromady rychlejším tempem než zhruba za ten jeden celý rok. I když dobrovolní hasiči slavili, rozhodně nezaháleli. Kromě okružních jízd ve člunu po Labi zajišťovali po celé odpoledne a večer také občerstvení všem zájemcům. Pozvali i své kolegy z požární stanice Litoměřice, kteří předvedli vyproštění zraněného závarovaného vozu.
Pozadu pak nezůstala ani hasičská mládež, která předvedla požární útok. Dětské návštěvníky zabavilo sváťovo dividlo. Vyhopsat se mohli na nafukovacích atrakcích. Na obličej se malovaly roztomilé malůvky, tvořilo se i ze slizu a chytali se maxi bubliny. Zdarma se také opékaly buřty. Po celý den byl pak doslova v obležení balónkový mák Luboš Kačic, kterému jsme i my nakoukli pod ruce. A stejně tak jako balónkový mák zaujal děti, dospěláci zase nenechali vydechnout pilota Petra Lísku. Jeho vrtulník lítal jako o život a mě zajímalo, jakou trasu zájemcům připravil. Tak je to vzlet u Labe, nadále stoupáme a vidíme Pískovnu Trávčickou, dále letíme směrem na Terezín, kde vidíme malou pevnost, obletíme Terezín, vidíme golf na kotlině a nad Labem se vracíme zpátky k vesnici. Večer se pak o zábavu tancechtivých postarala kapela Globus. Po setmění se pódium proměnilo v malé letní kino. Na řadě bylo totiž promítání vzpomínkového povodňového videa. A když Křešice, tak na závěr pořádný ohňostroj. Inu, modrou stuhu pro letošní rok nezískala obec Křešice náhodou.